které se taky říkalo romantická a takhle. Správná je to milostný vztah mileneckého období, to je řečeno přesně. Ve své podstatě můžeme mileneckou lásku považovat spíš za ohrožení, za více utrpení. To znamená, v obvyklé běžné lásce se člověk více natrápí, nežli si užije. A to poznáme podle toho, jak je vědomí jako celek tím faktem lásky, toho vztahu, buď za a jemně zastíněno, za druhé infiltrováno a za třetí okupováno. Tak začneme od toho nejhoršího. Jestliže milostný vztah nám okupuje vědomí tak, že není schopno jiné činnosti, tak je to vztah nežádoucí, jehož bilance bude vždycky záporná. A to tomu odpovídá pojem velká láska. Lidé, laik nazývá velkou lásku tou, které se nejvíce natrápil. Druhý stupeň, to je třetí stupeň intenzity lásky, že vědomí je okupováno. Druhý stupeň je, že vědomí je infiltrováno těmi milostnými emocemi. To znamená, přeci jenom mi dovoluje jak nějakou jinou činnost, ale tu činnost mi ruší, odvádí. Ani takovou lásku nemůžeme považovat za ideální, ale můžeme říct, že třeba jeden, dva měsíce by mohla takhle láska vypadat. Jinak trvá lidé, já považuji období 3 měsíců, láska infiltrující, tedy znamená to hrozně, tak už vlastně je to negativum. Tak by to nemělo být, měli bychom vždycky sestoupit na tu lásku prvního stupně, pro kterou nemám pojem, ale dá se říct, že to je láska, která se jemně vtírá, nebo taky hezky je jemně stíní to vědomí, to znamená jenom vědomí je lehce zastíněn, to znamená, já třeba pracuji, vzpomenu si na svou milou, prožiju tuto vzpomínku pozitivně, vím, že se s ní záhy nebo ne, příliš záhy zase setkám, ale v práci mě to neruší. De facto tenhle stav lásky bychom měli považovat za ideální. A ten je dosažitelný, ale obvykle ho dosahují lidé až ve středním, pozdně středním věku, jenom někteří lidé. Tedy z expertního hlediska máme prosazovat, aby lidé se milovali ne příliš. To veřejnost nechce slyšet, ale my to musíme tvrdit a stát za tím, protože ta láska okupující vědomí vede ke katastrofám. Vražda, sebevražda, ublížení. Takže není žádoucí. Kdežto veřejnost se domnívá, že to je ta největší, nejkrásnější láska. To jsou hovorové memetické termíny, které my nemůžeme připustit. My musíme propagovat na všech úrovních, hovoříme-li k veřejnosti, že žádoucím je takový stav zamilovanosti, kdy miluji tak, aby mě to nerušilo v mých ostatních činnostech.